Dobrý den, co si dáte? Dobrý den. Já bych si dal jeden americký hamburger s dvojitým kečupem. Hej, Páclave, jednu píču s kytárou. Cože? Já jsem chtěl hamburger, ne nějakou píču. To si nevšimejte, pane. To je tady náš slang takový. Tak, tady to máme. Do píči! To je celé, ten příběh končí. Jenom směle, teď už to nebolí. Kdo jen dal ti právo